Jaro s Jabloncem remíza 0-0 a dvakrát se nastřelil tyčku, jak zápas hodnotíš? Tak myslím si, že hrali jsme kvalitní zápas a byly šance, určitě jsme mali víc šancí, si myslím, ty dvě tyčky. Byla to škoda, chybalo nám, nevím, čo nám chybalo, taky, jako by jsem to povedal, co štěstí a nevím, doufám, že se nám to obrátí, keď jsme toho Olomouce. Třetí tyčku nastřel ještě Honza Bořil, po minulém týdnu byly hlasy, že třeba ta hra nebyla tak líbivá, dneska už to bylo lepší, zase nebyly góly, tak jak to vidíš? Tak, jakože tady byly góly, no nebyla až tak pěkná hra, no tak teraz si myslím, že jsme se zlepšili, a v tréninku už jsme začali systém cvičit, tak ty góly len přijdu. Ty jsi nastoupil teďka na levé straně zálohy, Jarda Zmrhal netradičně vpravo, pak jste si to v druhé půli změnili, jak vám to víc vyhovovalo? Tak mě to vyhovuje víc vlávo, ale nevadí mi, keď hrám aj napravo, keď sa vymeníme, takže to je úplne v pohode. Remíza 0-0, jak to vidíš v boji o poháry? Tak všetko je otvorené a určite sa nebudeme snažiť pustiť a musíme utíkať Brnu ďalej. Friďo, nastoupil si po delší době, tentokrát opět na pozici pravého obránce, jak se ti hrálo, jak zápas hodnotíš? Tak myslím si, že se mi hrálo dobře, samozřejmě to může být ještě lepší ten výkon, jsem rád, že jsem po dlouhé době nastoupil. A jenom je škoda, že jsme dneska nevyhráli, aby jsme potvrdili vítězství zvenku. Ty jsi vlastně odstartoval ty šance v zápasu, kdy jsi střílel levou nohou, tam toho moc nechybělo, jak jsi viděl tu situaci? Já jsem byl překvapen, že jsem se tam tak dobře dostal, vlastně sice jsem to měl na levačku, ale snažil jsem se dát ránu na zadní tyč, to se mi povedlo a golman prostě dobře zareagoval, takže škoda, že jsme tam třeba nějak nedorazili, že jsme tam nebyli důraznější a třeba z toho mohla padnout branka. Minulém týdnu ten herní projev nebyl třeba takový, dnes jste dominovali v zápase, minulé jste vyhráli, teď to byla remíza, takže jste to tak jako vyměnilo. Tak já myslím, že je důležité, že jsme na správné cestě, že ty výkony snad jdou jakoby nahoru a že se to projeví v dalších zápasech a budeme těch bodů sbírat více než jenom po jednom a říkáme škoda, že jsme nevyhráli, protože těch šancí dneska bylo hodně. Říkáš, že jste na správné cestě, jak vidíš ty šance o evropské poháry? Tak my se snažíme dívat hlavně sami na sebe a ta šance tam pořád je, to určitě tam je, ale samozřejmě by bylo hodně lepší, kdyby jsme měli ty body 3 a nejenom jeden z dnešního utkání, protože si myslím, že jsme byli lepším týmem dneska.